Miloš Hubáček, ofenzíva z Pacifiku, část 12. V 9 hodin ráno 5. listopadu svaz dosáhl pozice určené ke vzletu palubních letounů. Nacházel se 230 mil jihovýchodně od Rabaulu. Povitrostní podmínky byly i nadále příznivé. Vál středně silný vítr, ideální pro start, deštivé přeháňky a honící se chuchválce mraků, skýtali lodi možnost skrýt se v případě, že, že je objeví nepřátelská letadla. Obě letadlové lodi bez zdržování odstartovali všechny letouny, které nesly. Na základě Holzejova rozkazu převzali ochranu svazu námořní stíhači jiho tichomorského letectva generálmajora Twininga z pozemních základen, kteří byli schopni přistávat k doplnění paliva na palubách letadlových lodí, takže Sherman mohl vyslat svoje letouny proti Rabaulu do posledního. 33 stíhaček Hellcat, 16 torpedových bombardérů Avenger a 22 střemhlavých bombardérů typu Douglas SBD, bojové jméno Dauntless, opustilo letovou palubu Saratogi, 19 Hellcatů a 7 Avengerů palubu Princetonu, celkem 97 letadel mířilo k nejvýznamnější japonské základně v Jižním Tichomoří. Dvě hodiny po startu se letouny objevily před Rabaulem. Od začátku operace až do této chvíle byly mraky a déšť vítanými pomocníky. V okamžiku útoku by však takové podmínky znamenaly pohromu. Letci nevěděli, kde přesně v přístavu a v přístupovém zálivu jsou mezi značným počtem jiných plavidel japonské těžké křižníky, hlavní cíl náletu, a kde jsou zakotveny. Hrozilo nebezpečí, že útočící letouny promarní důležité minuty hledáním cílů, a protože Simpsonův přístav a jeho okolí chránilo velké množství protiletadlových baterií, nemluvě už o protiletadlové obraně samotných plavidel, tato doba by stačila nepřátelským dělostřelcům ke vzpamatování se z překvapení a stíhačům z blízkého letiště k účinnému zásahu. Počasí však bylo opět americkým pilotům nakloněno v nejvyšší míře. Nad Rabaulem se klenula jasná obloha a přístav byl vidět už z velké dálky. Po 11. hodině dosáhly americké letovny kanálu svatého Jiří brány k Rabaulu. 70 japonských stíhaček na nedalých vzlekových drahách vyburcoval krátce předtím poplach a teď se snažili co nejrychleji odstartovat. Piloti tryskem přibíhali k letounům, někteří skočili do kabin v takovém spěchu, že si ani nestačili navléci popruhy padáků, nahazované motory řvali v nejvyšších obrátkách, mechanici odstaňovali bloky od kol a stíhačky vyrážely po betonových drahách vzhůru jako šípy. 40 až 50 lodí v přístavu, včetně těžkých křižníků a dvou desítek lehkých křižníků a torpedoborců, však bylo zcela zaskošeno. Jeden z těžkých křižníků v okamžiku, kdy se americké letouny objevily na dohled, v naprosté pohodě tankoval. Velitel letu, fregatní kapitán Henry Coldwell z letecké skupiny Saratogi, zvolil pro útok taktiku, které, která japonské stíhače ženoucí se teď naplní plyn ohrožením lodím na pomoc, zcela vyvedla z míry. Předpokládali, že tak, jak bylo obvyklé, se útočníci po přiblížení rozdělí do maných skupin. Američané však stále udržovali sevřenou formaci, v níž pronikli palebnou přehradou pobřežních baterií a rozptýlili se až v posledním okamžiku před svržením pum nebo torpéd. Japonci se neodvážili vlétnout do palby vlastních děl, zůstávali za její hranicí a nezbývalo jim než čekat, až se bombardéry začnou vracet. Mezitím se na ně ale vrhli američtí stíhači vedení velitelem stíhací skupiny Saratogi, fregatním kapitánem Josephem Cliftonem. Jako první zaútočili na přístav střelmhlavé bombardéry. Nalétali na zakotvené lodi ve směru jejich podelné osy, a v okamžiku, kdy se paluby objevily v křížích zaměřovačů, srhly svůj smrtonostný náklad. Ale to už se obrátili k obloze stovky hlavních děl, kanónů a velkorážních kulometů protiletadlové obrany a jeden z těžkých křižníků dokonce zahájil na přibližující se letouny palbu i svými hlavními 203 mm děly. Torpédové bombardéry zaútočili bezprostředně poté, co piloti střemlavých po svržení pum unikali mezi řadami lodí zaplňujících 6 až 7 kilometrů dlouhé kortviště. Na hladinu dopadly na dvě desítky šedivých ryb a za krátko mohutné dekonace, detonace oznamovaly, že alespoň některé z nich našly svůj cíl. Po skončení náletu i tropédové Avengers s naplno otevřeným plynem prchali z rozpoutaného pekla nad otevřené moře. Japonské stíhačky se za nimi hnali v zuřivé snaze napravit to, co zpočátku zameškali. Fregatní kapitán Coldwell se ocitl v situaci, kdy se na jeho Avenger soustředilo hned osm japonských stíhaček Zeke. Se zadním střelištěm vyřazeným z činnosti, střelcem zraněným a třetím členem osádky mrtvým dokázal Coldwell pouze dvěma předními kulomety, a za přispění jednoho Helketu z Princetonu nepřátelské stíhačky odehnat. Helket přistál na Princetonu s vážně zraněným pilotem poručíkem Kroketem, dvěma sty děr a bez klapek. Coldwell posadil Avenger na Saratoku bez jednoho kola, klapek, radiostanice a křidelka. I když žádná nepřátelská loď nebyla potopená, způsobené školy vyřadili koritovu eskadru z účasti na bojových akcích na dlouhou dobu. Nejhůře dopadl křižník Maja, který americká bomba zastihla v okamžiku, kdy plnil své nádrže pohonnými hmotami s cisterem tankové lodi. Explodovala ve strojovně a trvalo pět měsíců, než mohl křižník opět nastoupit do služby. Dvakrát byl zasažen Takao a v jeho trupu na čáře Ponoru zela veliká díra. tako poškudili exploze dvou pum, které dopadly v jeho těsné blízkosti. Křížník Mogami, který se právě vrátil po půl roku trvajících opravách těžkých šramů, utrpěných v bitvě u Midwaye, musel po zásazích několika pumami naspět do japonských loděnic. Zasaženy byly i lehké křížníky Agano a Noshiro a dva torpedoborce Fujinami Vakacuky. Příští den admirál Koga nařídil stáhnout všechny plavby těžké křižníky do truku. Hrozba izvazním jednotkám na Bougainville skončila a poté Japonci už nikdy těžké lodi do Rabaulu a oblasti Šalomounových ostrovů nevyslali. Když se v jednu hodinu odpoledne vrátil na paluby letadlových lodí poslední letoun, Shermanův svaz vysokou rychlostí odplul na jich ke Kvarel kanálu. Během náletu na Rabaul američané ztratili pět stíhaček a pět bombardérů, což byly překvapivě malé ztráty vzhledem k nebezpečí, kterému byly palubní letouny vystaveny. Obavy admirála Holzeje se naštěstí nesplnily a také na Shermanovo hlášení o úspěšném průběhu operace odpověděl. Tak to je pro mne skutečná hudba. Japonci se samozřejmě snažili stahující se 38. operační svaz napadnout. V odpoledních hodinách ohlásil hlídkový leton do Rabaulu jeho pozici a velitel 11. letecké flotily viceadmirál Kusaka okamžitě vysal ke stíhání 18 torpedových bombardérů Kate nebo Kate. V 1915 bombardéry zahlédli skupinu nepřátelských plavidel, a v pevné víře, že jde o šermenu svaz, zaútočili. Celá akce stojí za zaznamenání pro svoji tragikomičnost. Už zcela neskutečný je omyl japonských letců, který zaměnili dvě výsadková plavidla, doprovázená motorovým torpedovým člunem, vracející se od misu Torokina k ostrovům pokladů, za dvě velké letadlové lodi, křižníky a torpédoborce. Nálet začal tím, že vedoucí bombardér zachytil křídlem za rádivou antenu torpédového člunu a zřítil se do moře. Uvolněné torpédo letounu nedopadlo na hladinu, ale vysoko nad čarou ponoru prorazilo přít člunu, neexplodovalo a celá jeho zadní část zůstala ležet na palubě. O pár minut později protiletadlový kulomek torpedového člunu zasáhl bombardér druhé útočné vlny, ale tom spadl tak blízko, že voda pokropila námořníky na zádi od hlavy k patě. Nejhorší chvíle zažíval výsadkový člun LCI 70. Byl to snad nejurputnější boj, jaký kdy plavidlo tohoto typu svedlo. Během 14 minut na něj Japonci čtyřikrát zaútočili torpédy a jednou palubními kulomety. Díky jemu nízkému ponoru všechna torpéda projela pod kýlem až na jedno, které prorazilo trup a uvázlo v prostoru strojovny. Tam zabilo námořníka, ale opět neexplodovalo. Jinak by z malého plavidla nezbylo vůbec nic. Přestože se z torpeda kouřilo, velitel v obavě, že každou chvíli může dojít k opoženému výbuchu, nařídil opustit loď. Když uplynula delší doba, japonské letouny mezi tím odlétly a nic se nedělo, vrátilo se na polovu záchranné družstvo, a protože náraz torpéda poškodil stroje, druhý výsadkový člun vzal LCI-70 do, do vleku a odtáhl jej zpět k misu Torokina i s japonským torpédem na palubě. Motorový torpedový člun naschromáždil zraněné a spěchal napřed, aby se jim co nejrychleji dostalo potřebného ošetření. Po návratu do Rabaulu podali japonští piloti hlášení, a příštího dne vysílal tokický rozhlas v zprávu o letecké bitvě u Bugenvillu, ve které explodovala a potopila se jedna nepřátelská těžká letadlová loď, druhá letadlová loď střední velikosti byla zapálena a později se též potopila, dále byly potopeny dva těžké křižníky, jeden lehký křižník a torpedovorec. Císařský hlavní stan vyslovil za tuto akci rabauském letectvu pochvalu. Japonci zpravidla přeháněli, když referovali o výsledcích svých bojových akcí. Nicméně zpráva o letecké bitvě u Boganvillu byla zřejmě největší lží, jakou pustili do světa za celou dobu trvání války v Tichomoři. Jedenácté letecké flotily, flotile viceadmirála Kusaky, posílené palubními letouny z letadlových lodí, stále ještě zbývalo dost sil k denním i nočním útokům proti americkému předmostí v zátoce císařovny Augusty a konvojům přivázejícím posily a materiál. Výsledky však neodpovídaly vynakládanému úsilí a ztrátám. Stále více japonských bombardérů a stíhaček padalo v plamenech na vodní hladinu nebo do bugenvilských džunglí sražený palbou pozemních protiletalových zbraní, lodních děl nebo palubními zbraněmi spojeneckých stíhačů velitelství twinningových leteckých sil na Šalomounových ostrovech se všemožně snažilo ochromovat provoz japonských letišť na Bougainville a držet letouny startující z Rabaulu v bezpečné vzdálenosti od misu Torokina a od pravidelně připlouvajících konvojů. Například 10. listopadu bylo jen z letiště v Mundě provedeno 712 vzletů a přistání. Kromě toho na Rabaul neustále útočili svazy bombardérů 5. letecké armády generálmajora Keneje. Dnes 7. listopadu dorazila do Jižního Tichomoří významná posila. Operační skupina z Brusu nových letadlových lodí 5. loďstva, kterou Nimitz již před časem Holzejovi slíbil. Tvořili ji těžké letadlové lodi Essex a Bunker Hill a lehká letadlová loď Independence. Velitelem byl kontraadmirál Alfred Montgomery. Po nečekaně příznivém výsledku náletu na kuritovi křizníky Holzy okamžitě naplánoval další útok na Rabaul na 11. listopadu, kterého se vedle 38. operačního svazu kontraadmirála Shermana zúčastní i nově přibylá skupina. Shermanův svaz dosáhl operačního prostoru poblíž zelených ostrovů 220 mil od Rabaulu za rozbřesku a za velmi špatného počasí opustili letové paluby letouny první vlny. Pumami a torpédy poškodili v Rabaulském přístavu několik lodí, ale po jejich návratu kontradmirál druhou vlnu nevyslal, neboť povětrnostní podmínky se stále zhoršovaly. Na druhé straně déšť a mraky zabránili nepřátelskému průzkumu svaz objevit, takže se vydal neobtěžován na zpáteční plavbu. Montgomeryho útečná skupina odstartovala svoje palubní letouny za poněkud lepších podmínek z prostoru 160 mil jihovýchodně od Rabaulu. S obou velkých letadlových lodí šlo do vzduchu po 80 letounech, včetně stíhačů určených k ochraně svazu. Independence přispěla 25 letadly. Z Bunker Hillu Odstartovalo i 23 třemhlavých bombardérů typu Cartis SB-2C bojové jméno Helldiver, které byly nasazeny do akce poprvé, a všichni čekali, jak obstojí ve srovnání s jejich předchůdci do Antlesy. Na neštěstí nálety na rabauské letiště, které měly krátce předtím provést kene jeho letci, se pro špatné počasy neuskutečnily. A tak, když se podobní letouny objevily v 8.30 na přístupech k Rabaulu, srazili se zde z 68 zeke. Američtí stíhači se s nimi okamžitě pustili do boje s takovou vervou, že je plně zaměstnali a v nastalém zmatku většina bombardérů pronikla nad přístav, kde poškodili dvě lehké křižníky a tři torpédoborce. Torpedoborec Suzunami, který byl s bombardéry zastižen právě v okamžiku, kdy nakládal torpéda, po zásahu exploda, explodoval a v několika minutách se potopil. Po návratu první vlny kontradmirál Montgomery hned nařídil zavěsit nové pumy a torpéda, doplnit pohonné hmoty a střelivo a vyrazit k druhému útoku, neboť příkaz admirála Holzey zněl udeřit na Rabaul dvakrát. Víceadmirál Kusaka však byl od svého leteckého průzkumu o amerických letadlových lodí. Od časného rána informován, pouze nutnost sousedice na obranu Rabaulu mu zatím bránila je napadnout. Příhodná doba nastala až v poledne. Z Rabaulského letiště vzléto 67 Zeke, 27 Valů a 14 Kate, za nimi i skupina dvoumotorových Bet. Šlo o jeden z největších náletů na letadlové lodi od začátku války. Krátce po jedné hodině odpolední radiolokátory ohlásili první nepřátelské letouny ve vzdálenosti 119 mil. Kromě toho, že vyslal nepříteli v ústrety skupinu stíhaček, Montgomery Manley nevzrušeně pokračoval v přípravách na odstartování druhé útočné vlny. Ve 13 hodin 51 minut ve vzdálenosti 40 mil od operační skupiny se stíhači střetli s předvojem blížící se japonské formace. Na otázku řídícího střediska stíhací ochrany, kolik jich je, jeden ze stíhačů vykřikl do mikrofonu. Ježíši Kriste, jsou jich miliony, dejme se do práce. Americká plavidla plula v nově užívané protiletadlové formaci. Ne jako dříve, kdy každá letadlová loď spolu se svým doprovodnými plavidly operovala relativně samostatně. Nyní byly se skupiny blíž u sebe, tvořice trojuhelník, který obtáčel ochranný kruh torpédoborců, což umožňovalo maximální sousedění protiletadlové palebné kapacity. Ve 13 hodin 54 minut protiletadlové baterie palbu a zakrátko se obloha zaplnila nepřátelskými letouny. Letadlové lodi třídy Essex byly v tu dobu v následujících měsících se protiletadlová výzbroj ještě rozšířila. Vybaveny 12 127 mm protiletadlovými děly, 44 mm a 55 20 mm kanóny. Independence měla 26 40 mm a 50 20 mm kanónů. Všechny hlavně včetně protiletadlové výzbroje torpedoborců, se nyní doslova rozpalovaly do ruda a vytvářely kolem bránících se lodí ochranou bariéru žhavé ocely. Nálet trval 46 minut. Podle slov posádek napadených lodí, jim to však připadalo jako 46 let. Intenzitu bitvy hladinových pavilí plavidel s japonskými letouny dokumentuje spotřeba munice jen na jedné lodi Bunker Hill. 352 127 mm, 4878 40 mm a 22 719 20 mm granátů. Americké lodi vyvázly s leskými poškozeními, za to japonské ztráty byly katastrofální. Například ze 14 útočících torpedových bombardérů Kate se do Rabaulu nevrátil ani jeden. Z 20 střemhlavých valů stíhací ochrana a lodní protiletadlové baterie se střelili 17. Poté, co z matnic radiolokátorů zmizel poslední nepřátelský letoun a dosedli stíhačky letecké ochrany, Montgomery váhavě zrušil druhý plánovaný nálet na Raboul a dal rozkaz k návratu na základnu. Lodi odplouvali vysokou rychlostí, Kontradmirál chtěl být co nejdřív, co nejdál od Rabaunu, protože myšlenka na to, co by se mohlo stát, kdyby náhodné japonské torpédo, ať svržené z letounu nebo vystřelné ponorkou, ochromilo některou z letadlových lodí v blízkosti rabaulských letových drah, mu po řadu hodin nedopřávala klidu. Naštěstí ničemu takovému nedošlo. Během 11 dnů, po které probíhaly Kogova operace RO, japonští piloti sice hlásili obrovské škody, které údajně způsobili nepřátelskému loďstvu a letectvu, ve skutečnosti však mnoho nedosáhli a velké ztráty utrpěli sami. Podle jejich hlášení bylo zničeno pět nepřátelských bitevních lodí, 10 letadlových lodí, 19 křižníků, 7 torpedoborců a 9 transportních plavidel a dalších 24 lodí bylo poškozeno. I když zdálné Tokio po celou dobu vyjadřovalo uspokojení nad těmito potěšujícími výsledky letecké ofenzívy, velitel 11. letecké flotily viceadmirál Kusaka, který bezprostředně řídil, musel znát pravý stav věcí a admirál Koga musel alespoň tušit, že všechno je jinak. Koga dal na provedení k dispozici, ofenzívy k dispozici 173 palubních letounů se 192 dvěma muži osádek z leteckých skupin letadlových lodí kotvící v truku. Večer 11. listopadu bylo 121 letounů zničeno, a 86 let, 6 letců mrtvých nebo nezvěstných. 11. letecká flotila ztratila kolem 70 letounů. Velitel Spojeného lodstva si uvědomil, že kdyby ztráty pokračovaly takovýmto tempem ještě několik dnů, palubní leteců bude prakticky zlikvidováno a jeho letadlové lodi je možno jako akceschopnou sílu odepsat. Ne 12. listopadu proto nařídil zbývajícím palovním letounům vrátit se do truku a operace RO skončila. Její výsledek byl stejně neslavný jako u Yamamotovy operace I. Místo 52 stažených letounů poslal Koga do Roboulu asi 25 letadel z letišť v Maršalových ostrovech, jejich technický stav i kvalita pilotů však byly podstatně nižší ve srovnání s odvolanými letouny a letci palovního letectva. Nicméně i tyto letouny, jak se brzy ukázalo, byly v Marshallově souostroji zakrátko velmi postrádány. Po odputí téměř všech bojových plavidel a oslabení letectva Rabaul přestal existovat jako ofenzivní základna. Škody způsobené Šermenovými piloty svazu japonských těž, japonských těžkých křižníků a ztráty, které utrpělo jak palubně letectvo, tak i 11. letecká flotila, však zdaleka neovlivnili průběh událostí jen v zátoce císařovny Augusty a v Šalomounových ostrovech. Admirál Koga se po celou dobu zabýval úmyslem napadnout a zničit Tichomořské loďstvo, Pokusili se američané o vylodění v Gilbertově a Marshallově souostroví. Když k tomu 21. listopadu 1943 skutečně došlo, bez těžkých křižníků a s podstatně oslabeným palovním letectvem nemohlo japonské spojené lodstvo proti silnému nepříteli vůbec vyplout. Strategie zvolená výborem náčelníků štábu, podle níž byl postup v Tichomoří veden ze dvou směrů, začala přinášet bohaté ovoce. Japonci byli přinuceni neustále přesunovat své letecké, námořní i pozemní síly z jedné části Tichomoří do druhé a výsledkem byly těžké ztráty na lidech a materiálu a neschopnost sousedit na některém místě takové prostředky, které by umožnili provést úspěšný útok nebo protiútok. Upevňování předmostí Jednotky třetí divize námořní pěchoty, vyloděné 1. listopadu 1943 u misu Torokina v zátoce císařovny Augusty, se v prvních pěti dnech soustředili na vybudování protileteckých a obranných postavení k zabezpečení předmostí, v té době už rozšířeného do hloubky 2000 metrů. Ráno 6. listopadu připluli posily a poprvé bylo v Tichomoří použito v souvislosti s jednou operací větší množství výsadkových tankových lodí, LST, tedy Landing Ship Tank. Tyto 110 metrů dlouhé plovoucí garáže, jak se z jejich pojmenování patrno, byly původně konstruovány pro přepravu tank. V Tichomoří však po celou dobu války převážně sloužily k jiným účelům, nebo šlo o válčiště, kde většinou nebyly geografické podmínky vhodné k použití velkých tankových formací. Proto LST přepravovali vojska, zásoby, munici, nahrazovali dílenské a nemocniční lodi a podobně. Vystal ale problém s jejich vykládkou. Pokud vezly tanky nebo nákladní auta, nemusela trvat déle než hodinu. Po otevření velkých příďových vrat, a spuštění rampy mohla vozidla vyjíždět v rychlém sledu po vlastní ose. Jinak tomu bylo v případě přepravy různého druhu válečného materiálu a bylo nutno vyzkoušet několik variant uložení nákladu, než byl problém vyřešen. Byl-li náklad předem naložen na nákladních autech, byla sice vykládka rychlá, ale nákladová kapacita lodi se podstatně snížila. Když náklad převáželo na místě, Vykládky. Z lodi na pevninu několik nákladních aut, která loď současně vezla. Zvýšila se sice nákladová kapacita oproti prvnímu způsobu asi čtyřikrát, ale k vykládce bylo třeba 8 hodin, neboť stále se vracející auta musela být nesčetněkrát naložena a vyložena. Řešení přinesla až třetí způsob, kdy materiál byl naložen. Na speciálně skonstruovaných vlecích zaparkovaných na palubě jeden těsně vedle druhého, a při vykráce je z lodi vyvážely silné pásové traktory. Tento způsob byl poprvé ověřenán v praxi u misu to roky na 6. listopadu. Výsledky byly uspokojivé a po různých vylepšeních byl praktikován při všech tichomorských invazních operacích, kde bylo třeba rychlého vyložení a zejména tam, kde hrozilo nebezpečí leteckých útoků. Dne 8. listopadu přivezl další konvoj plukovní bojovou skupinu 37. pěší divize, která od námořních pěšáků převzala obranu levé strany předmostí. Následujícího dne dorazil na Buganvil generálmajor Geiger a nahradil generálporučíka Vandegrifta ve velení prvního výsadkového sboru námořní pěchoty. 13. listopadu předal kontraadmirál Wilkinson Geigerovi, který od této chvíle podléhal přímo admirálu Holzimu, velení všech invazních sil na Buganvilu V dalších dnech připlouvaly nové a nové konvoje se zbývajícími jednotkami 3. divize námořní pěchoty a 37. pěší divize. Koncem 3. listopadového týdne již byly obě divize na Bugenvilu v plné síle. Po celý listopad japonští velitelé stále věřili, že vylodění v zátoce císařovny Augusty je pouze válečnou lstí a hlavní útok bude směřovat proti jižnímu Bugenvilu a ostrovu Shortland, kde se nacházela letiště a přístavy a dále předpokládali, že invazní jednotky vyloděné u misu Torokina ve vhodné kvíli napadnou důležitý ostrov Buka severně od Bugenvilu. Proto místo, aby užili desetitisíce svých vojáků souseděných v jižní části Bugenvilu proti útoku na předmostí u Torokiny, postilovali Buku. Nicméně, aby splnil imamurův rozkaz nařícující Američany ze zátoky císařovny Augusty vyhnat, dal generál poručí Jakutake poblíž Torokiny vylodit 23. pluk 6. pěší divize, který začal dorážet na předsunutou americkou obranou linii. Jeden pluk ovšem nemohl před mostí v tu dobu již obsazené podstatě většími americkými silami vážně ji ohrozit. Proto se také o rozhodný protiútok vůbec nepokusil. Protože mořskými včelami vybudované cesty umožňovaly rychlejší přísun zásob a munice do přední linie, Generál Major Geiger ve druhé polovině listopadu rozhodl posunout frontu dál do vnitrozemí a přitom se s japonským 23. plukem vypořádat. Ráno 20. listopadu jednotky 3. divize zahájily postup na východní straně předmostí a jednotky 37. divize na západní straně. Námořní pěšáci brzy narazili na nepřátelská postavení ze kterých po tři dny Japonci podnikali jeden proti protiútok za druhým. Za rozbřezku 26. listopadu po delší dělostřelecké přípravě zajišťované pěti oddíly polního dělostřelectva, které ve 20 minutách vypálili téměř 6000 granátů, námořní pěchota vyrazila na steč. Japonci se zoufale bránili za použití 60 mm minometů a 75 mm polních děl. Večer následujícího dne po posledním boji muže proti muži byl nepřátelský odpor s konečnou platností zlomen. Na místě zůstalo přes 1100 mrtvých císařských vojáků, včetně jejich veditele. Skončila bitva, která byla na řadu týdnů posledním vážnějším pozemním střednutím na Bugenvilově ostrově. Poté pokračovalo, i když na řadě míst s velikými obtížemi, rozšiřování před most. Postup na východní straně brzdily rozsáhlé bažiny. Vojáci se prodírali před zaboření popáz do blátivé kaše, trny popínavých rostlin jim trhaly uniformy a zavodávali se do těla. Dokonce překonání být 300 metrů za den bylo mnohdy maximum, kterého se dalo dosáhnout. Muži usínali v sedě ve vodě a blátě. Na noc přivazovali kulomety ke stromům, aby je udrželi v použití schopném stavu. Jejich zásobování by prakticky nebylo vůbec možné nebýt praporu 120, 124. oboživelných traktorů, které se valily džungly jako obrovské želvy přivázeli potraviny, pitnou vodu, munici a odváželi raněné a nemocné. Do 15. prosince bylo dosaženo konečné obrané linie a na předmostí se v tu dobu nacházelo přes 44 tisíc mužů. Nejdůležitější úkol nyní přestavovalo co nejrychlejší vybudování vzletových drah. Dráha prostíhačky byla stavěna těsně u pobřeží u Mysu Torokina, protože šlo o jediné dostatečně suché místo v širokém okolí. Na její výstavě, výstavbě usilovně pracovalo osm praporů mořských včel, novozélandská ženýní brigáda a ženisté námořní pěchoty. 24. listopadu už na ní nouzově přistál střemhlavý bombardér, poškozený nepřátelskou dělostřelbou, a oficiálně byla dráha dokončena. 10. prosince, kdy přilétlo 17 korzérů a 6 lehkých bombardérů. O týden později z ní startovaly letouny leteckého velitelství v Šalomounových ostrovech ke svým prvním náletům na Rabaul. V polovině prosince také admirál Holzi rozhodl o stažení třetí divize námořní pěchoty z Bugenvilu vzhledem k zamýšlenému útoku na japonskou základnu Kavieng na Novém Irsku, který chtěl provést silami prvního výsadkového sboru námořní pěchoty, včetně třetí divize. Její místo v zátoce císařovny Augusty měla zaujmout divize Americal, jež spolu s 37. pěší divizí vytvoří 14. armádní sbor který pod velením generálmajora Oskara Grinswolda nastoupí na místo prvního výsadkového zboru námořní pěchoty. Griswold přibyl na přednostní 15. prosince a vystřídal generálmajora Geigera ve funkci velitele všech spojeneckých, leteckých, námořních a pozemních sil operujících na Buganvilu a na ostrovech pokladů. Dne 25. prosince 1943 došlo ke dvěma významným událostem. Dorazily první jednotky divize Amerika a připlula s nákladem krocanů. Bez nich si američan nedovede představit Vánoce. Kuchaři obletování houfy nedočkavců byli v tu dobu nejváženějšími osobami na předmostí. Dne 30. prosince byla uvedena do provozu vzletová dráha pro bombardéry poblíž řeky Piva v centru předmostí, pět kilometrů od misu Torokina, nazvaná Piva U. Druhá pak Piva Y, dráha prostívače, která byla dokončena 9. ledna 1944, se nacházela nedaleko. Hlavního cíle vylodění na Buganvilově ostrově tedy bylo do konce roku 1943 dosaženo. Rabaul byl nyní v dosahu stíhaček, lehkých a středních bombardérů, startujících z pozemní základny. Nad nejvýznamnější japonskou baštou v Jižním Tichomoří se začala stahovat temná mračna. Protiútok na Buganvilu kdy konečně ke konci roku 1943 japonští velitelé uvědomili, že vylodění v zátoce Císařovny Augusty je skutečně hlavní spojeneckou operací na ostrově, začali plánovat protiúder. Na neštěstí pro velitele 17. armády generálporučíka Jakutakeho informace, které dostal od své spravodajské služby o síle nepřítele, byly velmi nepřesné. Podle nich měli zhruba o 30 tisíc vojáků, z toho 10 tisíc příslušníků pozemního leteckého personálu. Japonci počítali jen asi s polovinou stavu, který americký 14. zbor ve skutečnosti měl. 17. armáda disponovala přizblížně 40 tisíci muži, povětšinou souseděnými na ostrově Buka a v prostoru Buinu na jižním Bugenvilu. Kromě vojsk, evakuovaných z kanálu Mundi a Kolobangary měl jaku také šestou pěší divizi generálporučíka poručíka Kandy, považovanou za nejhouževnatější a nejosvější jednotku v japonské armádě. Vedle příslušníků pozemních sil se na jihu Bugenvilu nacházelo ještě na 20 tisíc námořníků viceadmirála Samejimi, Veditele 8. loďstva, jaku také, vycházeje z milného odhadu spojeneckých sil a do značné míry i z pevně zakořeněné představy o vyšších bojových a morálních kvalitách japonského vojáka rozhodl, že k potření nepřítele postačí 6. divize a několik praporů 17. pěší divize. Podle zpráv, které obdržel generál Griswold mělo jít celkem o 15 maximálně 19 tisíc mužů. V prvních týdnech roku 1944 japonští ženisté vyhledávali nejschudnější trasy, budovali cesty a stavili mosty, aby se jednotky 17. armády mohly ze severu a jihu ostrova přesunout do prostoru sousedění na pahorcích před americkou obranou linií. Japonci měli původně v úmyslu zaútočit současně, z vnitrozemí i od pobřeží. Nedostatek vyloďovacích pravidel jim však znemožnil převážet větší síly po moři, a tak na lodicích, připlouvajících za bezměsíčních nocí, aby unikli nepřátelským letounům a hlídkujícím motorovým torpedovým člunům, přisunuli do prostoru východně od myslu Torokina jen těžkou výzbroj, včetně polního dělostřelstva kterou potom pracně dopravovali do vnitrozemí. Jaku také hodlal spojeneckou linii napadnout třemi proudy. Jeden to byl plukovník Magata za útočí ze sever západu, druhý byl to generál major Ivasa ze severu a třetí to byl plukovník Muda z východu. Prvním cílem bude Piva u, a končím přistávacím plocha stíhačů u Torokiny kde také japonský generál zamýšlel 17. března oslavit vítězství. Na japonských mapách bylo dokonce označeno místo, na kterém bude přijata Griswoldova bezpodmínečná kapitulace. Jednou z těchto map, jednu z těchto map ukořistil americký průzkum a generál Major Griswold se mohl s přestihem seznámit se svou budoucností podle představ nepřítel. Na začátku března 1944 měla americká obraná linie ve tvaru Podkovy délku kolem 20 kilometrů a předmostí zasahovalo do vnitrozemí do hloubky 7,5 km. Griswold měl v tomto prostoru 62 000 mužů. Hlavní síly představovaly divize Amerikal, generál majora Johna Hodge, 37. pěší divize generálmajora Roberta Beichtlera, třetí obranný prapor námořní pěchoty a 49. oddíl pobřežního dělostřelctva. Pěší pluky byly rozmístěny na obrané linii a každý z jejich celkem 12 praporů držel asi 2 kilometry dlouhý úsek. Každý pluk měl jeden prapor v záloze. 37. divize hájila levou část obranné linie, divize Amerikel pravou. To, že Japonci dlouhou dobu věřili, že k hlavnímu spojeneckému vylodění na Bougainville teprve dojde a bude to na jiném místě než v zátoce císařovny Augusty, Griswoldovi umožnilo získat čas a připravit se k odražení útoku. Má je k dispozici pouze dvě divize – nechtěl sám podnikat ofenzivní operace a považoval za provizíravější opevnit předmostí a vyčkat, s čím přijde nepřítel. Přední linii chránila početná obraná zařízení, včetně okopů pro střelce, sítě zákopů, palebních stanovišť pro automatické zbraně, minomety, protitanková a polní děla se záložními stanovišti pro všechny zbraně. Před obranou linií bylo vyčištěno 100 metrů široké předpolí. Rozmístění polního dělostřelstva zajišťovalo, že může podporovat kterýkoliv ohrožený sektor. Přístupy z bažin byly zaminovány a kdekoliv to bylo možné, na dominujících bodech terénu se nacházely kulomety v dobře chráněných postaveních. Celou linii lemovaly dva pásy osnatého drátu se stovkami rozlišených prachovek, které měly obránce upozornit na pokusy nepřítele proniknout přes zátaras. Různá zařízení umožňovala osvětlení terénu v noci, početné světlice zavěšené na stromech bylo možné aktivovat pouhým zataženým zadrát ze zdačné vzdálenosti. Za linií bylo umístěno několik protiletadlových světlometů, schopných osvětlit frontu buď přímým, široce rozptýleným světlem, nebo jeho odrazem od nízkých mrak. Celkově možno říci, že šlo skutečně o pozoruhodný obraný systém, který měl odolat i silnému nepřátelskému náporu. Do 8. března 1944 už byli Japonci připraveni k zahájení útoku. S obrovskými potížemi přesunuli po cestách v džungli polní dělescelectvo na výšiny před linií amerického předmostí a soustředili tam víc hlavní, než měli k podpoře kterékoliv předcházející operace v Jižním Tichomoří. Získali tím velkou výhodu, neboť za pobřežní planinou začínalo pásmo stále výše se zvedajících hřebenů, a z palebních postavení na nich vybudovaných mohla nepřátelská děla postřelovat prakticky celé předmostí. Bylo sice v možnostech generálmajora Griswolda dominující vrcholy obsadit ještě před příchodem Japonců, znamenalo by to však prodloužit obranou linii a tím současně snížit její kompaktnost. Proto raději přenechal nepříteli dočasnou výhodu, což pokládal za menší zlo. Generál poručík Jaku také vydal 8. března manifest, ve kterém vyzýval Nadešel čas prokázat naše rytířství brilantní řečí meče. Je naší povinností smazat pokoření našich bratrů na kvadralkanálu. Útočte, útočte, zničte všechno, řešte, sekejte a kosteje. <kly> nechti barva rudého znaku na našich uniformách stmavne krví amerických ničemů. Ozvěna našeho vítězného pokřiku u Toronkinského zálivu dolétne až do vlasti. Jsme neporazitelní, stále útočte. Pocit bezpečí je náš největší nepřítel. Buďte stále ve střehu a zabíjejte potichu. Velitel šesté divize generál poručík Masatane Kanda, kterému Jaku také svěřil operační velení, nemohl zůstat pozadu a jeho provolání bylo vydáno i ve formě letá. Mimo jiné v něm pravil. Musíme bojovat až do konce, abychom pomstili hanbu způsobenou ponížením naší země na kvadal kanálu. Nebude klidu, dokud naši mizerní nepřátelé nebudou rozdrceni a v hanbě pokořeni, dokud jejich krev nepřispěje k lesku emblému 6. divize. Náš válečný křík bude slyšet velmi, velmi daleko. Po tomto morálním v uvozovkách povzduzení za rozbřesku 8. března japonské dělestřelectvo zahájilo zahájení ohlásilo zahájení protiofenzívy. Granáty začaly dopadat po celém prostoru předmostí. Odpověděly baterie 14. sboru. Z moře děla torpedoborců a na nepřátelská palemná postavení zautočili spojenecké letouny navádění pozemnými pozorovateli. Bitva začala. Když první den šlo převážně o dělostřelecké souboje, prokládané nálety spojeneckých bombardérů a stíhaček. V noci z 8. na 9. březen se spustil hustý déšť a krátce po půlnoci kryti tmou, deštěm a mlhou se Japonci pokusili o průlom v prostoru Kóty 700, strmého kopce, kde pěšáci 37. divize měli obsazeno důležité sedlo mezi vrcholem kóty a vedlejším řebenem. Po rozhořčeném boji útočníci američany ze sedla vytlačili a okamžitě tam rozmístili své těžké kulomety. Následující dne Japonci přisunuli posily a snažili se trhlenů rozšířit a postoupit dál. Zatím sice nešlo o rozsáhlý průlom, ale velitel 37. divize generálmajor major Beichtler vědom si hrozícího nebezpečí nasadil do bojů v tomto prostoru svůj nejlepší pluk. I Japonci sem odestali další oddíly, zvyšovali tlak, útočili doslova přes hromady svých padlých. Američané se bránili se stejnou houževnatostí a za využití veškeré palebné síly, kterou měli k dispozici. Při obraně kóty 700 spotřebovali, spotřebovali ve čtyřech dnech 20 802 105 mm, kolem 10 075 mm dělostřeleckých granátů a 13 081 mm min, což samo o sobě hovoří jasnou řečí. 12. března vyrazila americká pěchota proti protisteči. Rušními granáty, plamenomety a raketomety metodicky likvidovala jedno nepřátelské postavení za druhým a po několika hodinové krvavé řeži byla v odpoledních hodinách linie obnovena. Neméně těžké boje zatím sváděla na svém úseku divize Amerikal. Tam se japonské úsilí soustředilo na koutu 260 a i tady zpočátku úspěšně. Když byl nepřátelský průnik hlášen generál Maju Griswoldovi, nařídil veliteli divize Amerikál, že musí koltu udržet za každou cenu. Byl to jeden z ojeněných případů v historii Vákvě v Tichomoří, kdy americký generál vydal takto formulovaný rozkaz. Ve snaze šetřit životy svých vojáků a pod silným tlakem nepřítele, američané zpravidla volili taktický ústup, ústup, zatímco hledali jiné cesty, jak převzít iniciativu přeskupením. Využitím terénu, přisunutím posil, nasazením těžkých zbraní, letectva a podobně. Boj o kótu 260 se změnil v rozhořčené zápolení a na místo se dostavil brigádní generál McCulloch, zástupce velitele divize, aby osobně převzal řízení operací. Po tři dny obě strany urputně bojovaly o pouhých několik desítek metrů spálené a rozryté země. Japonci uvázli. Proniknout do hloubky nepřátelské obrany se jim nedařilo. Ale na druhé straně američané prozatím nebyli z situaci rozhodným způsobem změnit ve svůj prospěch. Ani pokus o nasazení tanku neusměl. Strmá úbočí je zastavila dřív, než zasáhl nepřítel. V tu dobu se Jakutake také a Kanda rozhodli soustředit pozornost na úsek 37. divize a tam napřít hlavní úsilí. Proto také do tohoto prostoru přemístili jednotky, kterých mělo být užitok posílení tlaku na kótě 260. Po pár dnech naplněných půdkami mezi předními hlídkami a vzájemným ostřelováním brigádní generámek Kaloch vyrazil k protiútoku a 18. března byla situace na kótě v podstatě rozhodnuta. Japonci se udrželi jen v několika dobře chráněných postaveních, kde se zakopali, ta však byla neustále pod těžkou palbou a nemohla dlouho odolávat. Asi 3,5 km obrané linie veselů sektoru, bráněného 37. divizí, držel 129. pluk plukovníka Johna Frederika. Odtud bylo nejblíž ke vzletovým drahám Piva I a Piva U. A tady také zautočil jeden z japonských úderných proudů vedený plukovníkem Magatou, kterého generálporučík Kanda pokládal za nejagresivnějšího ze všech svých velitelů pluků.